Hezký den, vážení přátelé! Vítáme vás na webu životbezraní.cz a dnes jsme si pro vás připravili filmy online. Jestliže hledáte online filmy, vyberte z naší nabídky, protože jsme připravili pro vás filmy online, které vás nejen pobaví, ale zároveň zlepší váš život. Sledujte filmy online. Připravili jsme pro vás databazy filmů online vztahující se k podnikání, úspěchu, bohatství a dosažení života bez hranic, protože věříme tomu, že je dobré dívat se na něco, co vás nejen pobaví, ale když uchopíte prezentované principy a přenesete je do praxe, tak získáte mimořádné výsledky. Věříme, že vybrané filmy pro vás budou inspirací, podnětem k zamyšlení a zároveň vás budou motivovat k pozitivní akci a dosažení vysněného života a životního stylu. Podívejte se na filmy online ještě dnes. V tuto chvíli jsme pro vás připravili první dva filmy s názvem Myšlením k bohatství a Vzestup podnikatele. První film myšlení k bohatství je zpracováním tématu, které se týká vydělávání peněz a myšlení bohatstvím. Klasické téma, respektive klasická kniha od Napoleona Hilla Myšlení k bohatství dostala novou podobu. V nový velkolepý film, který určitě stojí za zhlednotí. A druhý film Vzestup podnikatele se týká toho, že většina lidí se dnes cítí přepracovaných, málo zaplacených a pořád ve stresu. A hledají způsob, jak mnohem lépe a efektivněji vydělávat třeba na živobytí, na svůj život a mít lepší životní styl, to znamená mít více času a více peněz. A jestliže vás toto téma zajímá, klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přečtěte si celou stránku a podívejte se na oba filmy. Rozhodně to stojí za to. Přeji vám krásný den.